mě ta reprodukce nachystala tady tyhle ty věci, dřevo, kov a tedy. Vlastně jsem vůbec nepochopil, za jakým účelem bychom měli tady rozdělávat oheň, protože mám dojem, že teplo je víc než dost. Takže opět... Tak, mám obrovskou radost, že do našeho pořadu počase opět přišla žena. A to je taky důvod, proč jsme si ji pozvali. Režisérka, novinářka, spoluzakladatelka webu Page Not Found, Apolena Rychlíková, je hostem letního speciálu pořadu Fabulace Jana Špačka. Ahoj. Ahoj. Co si myslíš o tom, že mám romské předky? Trošku tě to závidím možná. Proč? Protože mi to hezký prostě. Co je na tom hezkýho? No, že máš ty romský předky, ne? Tak to je hezký. Já hodně teďka riskuju tím, že jsem to veřejně řekl, protože... Takový coming out, no. A teď ti budou lidi nadávat, myslíš? Mám strach, že jo. A není to takový, že jsi to vymyslel jak v té Americe, takový ty lidi, co říkají, že třeba mají prostě trochu ty krve těch původních národů, aby třeba dostali nějaký místo na univerzitě? Bohužel se nejsem jistý, jestli v Česku jsme tak daleko, aby jsme za romské předky dostávali místa na univerzitách. Takže ty jsi natočila filmy Hranice práce a hranice Evropy. Filmy o tom, jak se pracuje v nejhůře placených profesích, o tom, jak žijí chudí lidé. Proč pořád musíte tematizovat ty nízkopříjmové profese? Proč mě pořád traumatizujete tím, že existují chudí lidé, špatně zaplacení lidé? Proč mě tím neustále obtěžujete? Já je nechci vidět, já chci prostě si žít, já k ničemu nepotřebuju. Upřímně, k čemu nám jsou špatně placení lidé, úplně k ničemu. Mm-hmm. Jo, staví snad ty silnice, po kterých jezdíme každý den, upečou nám ten chléb, který snídáme, vypěstují ty potraviny, kterými se tak živíme krásně. Fakt nevím, k čemu to je, prostě proč musíte pořád nás jako traumatizovat a obtěžovat s tímhle, jako opravdu, vzpamatuj se. Já to chápu, no. A proč nás musíte pořád tím traumatizovat a obtěžovat tou chudobou? No já už s tím přestanu, jsem ti to říkala, no. Ty na mě vytahuješ nějaký věci z minulosti, to je prostě náročný tomu čelit teďka. No dobře, tak už si napáchala tolik škody, já jsem musel i kolikrát si musel přemýšlet nad tím, jak se tím chudým lidem žije. Už jsem s tím strávil několik momentů, kdy jsem nad tím uvažoval, jestli jako je to vlastně vůbec spravedlivý, že existují taky lidé. Proč mě pořád traumatizujete? Já na to nechci myslet. Já si chci představit, že lidi neexistují. Proč mě to musíte pořád připomínat? Už prostě se napáchala tolik škody třeba v mém životě. A je jakoby něco, jak to můžu očinit? Já tě třeba můžu obejmout, víš, nebo klidně ti jako doporučit nějakou terapeutku. Ještě abych já vymýšlel, jak to odčinit, to už teda trošku. Yes. Tak pojďme teda k dalšímu tvému podnikatelskému záměru. Webová stránka Page Not Found. O čem to je? Třeba v 7 slabikách, jenom v rychlosti, ať to máme jako... O novinařině. Pardon, já jsem se tam pokusil teďka to otevřít a napsal mi to. To nejde nějak, napsal mi to stránka nalezena. Proč zase další web? Není už jich dost? Na světě existuje 7,5 miliardy webových stránek. Proč je tady zase další? Proč jdete třeba, já nevím, do Reflexu psát? Jo, já mám takovou i historku k tomu, jak se mnou chtěli jednou v Reflexu udělat rozhovor a pak mě hrozně i hezky nafotili a nic z toho nevzniklo, protože to zakázali ten rozhovor se mnou. Aha. A pak mi napsali, že mi dají aspoň ty fotky, jestli chci aspoň ty fotky, a ani ty fotky mi normálně nedali, tak asi v tom je ta odpověď, no. A tak třeba uklizečku bych tam dělat mohla samozřejmě, no. Opravdu. A teď je tam ten nový jakoby Vogue šéfredaktor Martin Bartkovský a to možná není jakoby... On je Vogue? Nemáš pocit? Já trošku jo. Jo? Fajn? To je dobrý. Já si jdu na dovolenou. Hezky se zvednula té otázce, proč je tady zase další nový web? Nevím, prostě... Mně se strašně líbilo mít prostě něco svýho, no. Měla jsi touhu zmocnit se výrobních prostředků? Fajn, tak já jsem si teďka otevřel tu stránku, vypadá to za upřímně to překvapilo. Třeba tady tohle mě zaujalo. Nejčastější chyby při mytí nádobí v myčce, neděláte je také? Popsal kdo zrovna? To je od Kuby Jetmara, on je tam přes tyhle věci jakoby intelektuálnější u nás. Denní horoskop na čtvrtek. Berany čeká výzva Lvy dobré zprávy. Promiň, já se soustředím na tu mouchu. To už nevím, dopsal, no.
Možná Táňa. Počkej, já si přeštu svůj, já jsem kozorok. A já jsem ten beran, co tam píše? Že mě čeká výzva? Výzvy. Výzvy. Při rozhodování si dej pozor na unáhlené kroky a pečlivě zvažuj své možnosti. A tady nějaký vzkaz. Pokud nezvýšíš platy všem redaktorům, přejede tě auto. Kluci, slyšíte? Pokud vám nezvýší... To byl ten tvůj nebo můj? Tvůj. OK, to je každýho věc, založit si web. Jako zatím bohužel je to, žijeme ve svobodné společnosti. Ale jaká je tam ta situace v rámci toho kolektivu, v rámci té pracovní firmy? Mm-hmm. Jak to tam probíhá? Máte jako zaměstnance nebo prostě to jede na švart systém? Jak do toho to taky mm-hmm. se chceme podívat? A jak to je jakoby u vás, Kubo? Jak to máte vy? Vy jste na švart s Krištofem nebo na fakturu? Jak, všechno čistý? Pardon, já teďka jenom naznačím, že se teďka bude se stříhat trošku, protože... A i tady to, jak tady točíme u někoho na zahradě, to taky? A to je pro nájem nějaký, nebo? Jak bráníte tomu, aby se do vaší redakce neinfiltroval nějaký pravičák? To jsme vyřešili tím, že jako druhým šéfredaktorem vedle mě je Kuba Zelenka, který je pravičák. Fakt? Je to i kapitalista, jako nechci úplně tady to rozjíždět na něj nějaký jako týčko, ale je to i kapitalista. No. Možná je to kapitalista, rozhodně to není influencer, protože ty vaše videa, co dáváte na Instagram, to je něco strašného. Jo. To je strašný. Mm. To je fakt příšerný. To je děs. Jo. Tak pojďme na něco zajímavého. Konečně. Dominik Ferry. To je zajímavost teda. Až vznikne televizní film True Crime na tohleto téma, chtěla bys ho režírovat? Asi ne, asi proč? Ne. Kdo by ho měl režírovat, jo? Já nevím. Já když byl na vaší místě, tak tohle řeším jako první věc, ještě než tu kauzu rozjedu. Ne, my jsme se nad tím zamýšleli, spíš jsme ale přemýšleli, kdo by hrál mě a kdo by hrál Kubu. No a pak kdo by hrál Dominika Ferryho? To už mám vymyšlený. To máš? Uh-huh. A hrál by Dominika Ferryho Zdeněk Godla? Já to tady mám připravený. A to je Adela Gondíková? Já mám vlastně dost jako strašné přiznání. Pikantní. Páříme. Tvůj otec točí videa na Instagram s Markétou Pekarovou Adamovou. Která má tričko Havla. Uh-huh. Uh-huh. Děkuji, že jste se dívali. Zbytek dílu najdete na Hero Hero, máte tam i spoustu bonusů, uvidíte, jak vzniká naše show, uvidíte i spoustu zajímavostí na našem Discordu, kde si píšu jenom s předplatiteli. Hrozně nám tahle pomoc pomůže v rozvíjení našeho kanálu, v našem úžasném studiu i s našima úžasnýma lidma. Vy jste ti skuteční Heroes Heroes.